sen togene bay ka ko nekte do Ten na to má trošku lepší techniku než já. Before Sri Lanka people job it. No machine, only handmade. Takhle se pletou provázky. Wow. It's amazing. If you try to break it, yeah, I know. Se musí naučit dohodit 3 měsíce a potom z toho vznikne tady ta tál. Je to asi nějak trošku vyhní. Tak takhle se pletou provázky. Yeah, thank you so much. This one, yeah. This one, yeah. So far, no problem. Thank you so much. 3 měsíce se to máčí ve vodě, až z toho potom vznikne takovýhle vlastně kokos s takovouhle ružinou a potom provázky. Tady to super věc na podpal. Oh.